Zlínský filmový festival představil letošní vizuál. Do dražby filmových klapek přispějí i otrokovičtí výtvarníci. A spolek Rozumění vystavuje v Městském divadle Zlín. Vítejte u zpravodajství televize Otrokovice. Mezinárodní festival filmů pro děti a mládež se letos už po 59. koná ve Zlíně, Otrokovicích a dalších místech regionu. V tomto týdnu na oficiální tiskové konferenci organizátoři představili hlavní téma festivalu, které se bude věnovat především přírodě. A kdy celá akce letos vypukne? Tak ta sláva vypukne 24. května 2019 a bude trvat až do 1. června, to znamená na Den dětí. Chtěla bych říct, že hlavním tématem letošního festivalu je téma Objevuj a poznávej, kdy jsme se nechali inspirovat významným životním jubilem, a to s tými narozeninami pana Miroslava Zikmunda. Festival toto výročí připomene jednak filmy, které vytvořila tato cestovatelská dvojice, potom samozřejmě filmy o panu Miroslavu Zikmundovi. Budeme mít sekce, které jsou zaměřené na objevování přírody, na objevování zemí, různých lidí a tak dále, takže bude to velmi zajímavé. Připravujeme celou řadu doprovodných programů, připravujeme celou řadu besed s cestovateli, s etnografy, s etnology, s přírodovědci, takže věřím, že je na co se těšit. Samozřejmě festival nelze dělat bez všech našich partnerů, sponzorů a podporovatelů, kterým bychom chtěli tímto velmi poděkovat, a těšíme se na to, že se tady všichni, včetně jich, se ve Zlíně setkáme. Dlouholetou součástí filmového festivalu je i výstava a následná dražba filmových klapek. Ty vytvářejí renomovaní umělci a již od počátku svými díly přispívají i výtvarníci z Otrokovického spolku Rozumění, například Jitka Vršková. Výtěžek z prodeje klapek putuje do nadačního fondu. Tak na té letošní klapce je panenka, která je vedle kočárku, a ten kočárek, jelikož čerpám vlastně z let minulých, což je pro mě dětství, a festival se hlavně týká dětí, takže jsou tam věci z mého dětství, tak je tam takový ten starý kočárek, ve kterém jsem vlastně ještě jezdila já jako dítě. Je to příjemná změna tvořit klapku filmovou? Je to úžasná změna, jelikož člověk ví, že to dělá pro někoho, komu to udělá radost, a je to součástí festivalu, je to součástí prostě života dětí, a my jsme vlastně v dětství neustále, takže se mi to hrozně líbí. Tak je to více než třeba 130 umělců, kteří se chtějí podílet. Musím říct, že bohužel musíme některé odmítat, protože ten zájem je opravdu velký, ale nás to moc těší, moc za to děkujeme, protože ty peníze skutečně putují na velmi dobrou věc. A pokud se mohu pochlubit, tak třeba film, který byl podpořen v minulém roce, film se jmenuje Pouštět draka, je to krátký animovaný film pro děti, se letos dostal do soutěže Berlínského filmového festivalu, což je obrovský úspěch. Letos ten formát bude obdobný, tak jako už 21 let předtím. Dražba filmových klapek bude probíhat v neděli 26. května. No a následně potom v úterý 28. května proběhne takzvaný pitching, což je soutěž studentů a uchazečů o finanční podporu, kde se výtěžek těch klapek rozdělí mezi žadatele o své projekty. Se Zlínským filmovým festivalem už nespočítaně dlouhou řadu let spolupracuje město Otrokovice. Do kulturního domu jezdí filmové hvězdy na besedy se školáky, konají se různé doprovodné akce a nechybí ani letní kino. A letos budou Otrokovice součástí festivalu také. Město Otrokovice je tradičním partnerem Zlínského filmového festivalu. V našem městě se koná celá řada akcí, například žáci základních škol zhlédnou filmy v Otrokovické besedě. Tyto filmy jsou pro děti a mládež. Další akcí je například Den otevřených dveří v Městské televizi Otrokovice, ve které se právě nyní nacházíme. Zlínský filmový festival myslí také na dospělé, kteří mohou zhlédnout filmy v rámci letního kina. Zlínský filmový festival v rámci svého programu pořádá každoročně výtvarnou soutěž pro zrakově postižené děti a mládež, která má název Radost tvořit, a do této soutěže se každoročně město zapojuje tím, že představitelé města, buď starosta nebo místostarosta, předávají jednomu z vítězů svoji osobní cenu na slavnostním vyhodnocení této soutěže.
A protože jsme dnes kulturou začali, budeme v tomto duchu i pokračovat. Spolek Rozumění se představil při vernisáži v Městském divadle ve Zlíně. Výstava zahrnuje průřez tvorbou jeho členů a protože se koná již podruhé, vypadá to na nově vznikající tradici. Prejdi duch krosí, mezi stébly dvěma, pro tu korunu stromů svět vždycky budu chválit jen. Pro odlivy, přílivy i to, co jsi, co ani jmén nemá. Žasnu a děkuji tomu, že probudí mě ten, jaká to nádhera, ať závrať má nádhera. Tak dneska jsme se tady sešli na vernisáži Spolku Rozumění v divadle ve Zlíně. Je to náš takový špičkový prostor, ve kterém vystavujeme, a to ze dvou důvodů. Za prvé je velmi kultivovaný a tím pádem se projevují takřka všichni členové našeho spolku zájem zde vystavovat. A za druhé, protože do divadla chodí tisíce lidí a kdyby polovina z nich se na výstavu šla podívat, třeba o přestávce, tak máme reálnou šanci, že tuto výstavu zhlédne velký počet lidí, což se nám třeba v galerii tak úplně nepodaří. A já bych jenom krátce o Spolku Rozumění, letos máme velké plány, začínáme tady velkou výstavou v divadle, pokračujeme v Břeclavi, výstavě v galerii 99, potom se stěhujeme do Polska v květnu na výstavu ve Slezské Středě, nedaleko Vroclavi, a potom do Hustopečí, kde jsme navázali kontakt také se spřáteleným spolkem výtvarníků. No a teď nezbývá, než prostě pracovat, abychom měli co vystavovat. To se na tře zázrak děl, snad někdy na zem vstoupil archanděl. Chtěl bych zde vzdáleným způsobem poděkovat panu Jaroslavu Budkovi za příznivou spolupráci s naším spolkem, protože nelze jenom tak minout to, že člověk, který skutečně měl porozumění pro spolkový život, odešel pro nás velmi nečekaně z politické scény. Děkujeme, Jardo. Další v řadě poutavých výstav se koná v Městské galerii Otrokovice. Tentokrát tam představuje svá díla Jiří Wiesner. Kroměřížský umělec se v poslední době zabývá nejvíce grafikou, avšak jeho dalším velkým tématem je krajina, která také dominuje celé výstavě. V plakátu je avizováno obrazy, kresba, grafika. Protože ten prostor není tak velký, jak jsem předpokládal, tak ta kresba trošku je pryč a převažují zde tady ty pastely. Jsou to vlastně, těžko to sám pojmenovat, tady třeba vidíte náměty trošku z těch, jako, to je třeba obraz, který se jmenuje Archa, takže je to trošku jakoby biblický námět. Jsou tu motivy, které jsou tak nějak přetavené, trošku je to možná abstrahováno mírně, čili jestliže tady jsou nějaké tvary jakoby vrcholů kopců, tak je to vlastně takový zástupný tvar za všechny možné varianty nějakého vrcholu a zároveň to mají ten jako podtext jako vrcholy, které jsou do nekonečna jeden vrchol za druhým, který se vzdolává, který se vlastně vlní jako to moře, tak potom tady ty motivy moří a oceánu jsou taky. Využíváte řadu výtvarných technik, kterou máte nejraději? No, tak právě ten pastel je mi takový asi nejbližší, protože ono je to v podstatě kreslená malba. Když se na to podíváte jako zblízka, tak je tam vlastně vidět tu šrafuru, která je charakteristická pro kresbu. Ovšem barevnost a plošnost barevná je zase patří malbě, jo? Takže je to vlastně kreslená malba.
A je to pohotové, nemusíte kramařit olejomalbu, to je složitější postup, jo? Takže volím toto. Některé olejomalby jsou tady taky, jako třeba tato, ale je to tak málo zastoupené. Tvoříte raději v ateliéru nebo chodíte do přírody? Chodím do přírody, buď to tam přímo tvořím, to jsou tam ty motivy těch skal. A pak si dělám skici, kresby, které potom takhle jako zpracuju. Jo? A samozřejmě musí být podloženo nějakým vnitřním zážitkem, vnitřním zaujetím toho místa nebo něco, co člověk prožívá. Tak to byly poslední zprávy z dnešního, troufám si říct, kulturního bloku. Abychom jej trochu vyvážili, budeme se v příštím zpravodajství věnovat zase vyhlášení nejlepších sportovců Otrokovic. Tak na viděnou.